Bělohradský tenis slaví. Důvodem je postup A družstva z krajského přeboru do divize. Co bylo klíčové pro postup, nám pověděl kapitán družstva Radomír Machek. Tak určitě jsme postoupili hlavně díky tomu, že jsme složili dobrý tým letos. Vrátila se nám Terka Lamiová, která měla problémy se zády. A to nám hodně pomohlo. Na každý mistrák jsme jeli, že jsme věděli, že budeme mít asi 3 body. Jakoby od těch holek, což nám potom hlavách jako hodně pomohlo, že jsme věděli, že prostě těch 5 bodů vždycky bychom měli udělat. No. Tenisové družstvo je složené ze 4 mužů a 2 žen. Kteří další hráči se o tento úspěch zasloužili, to už byla otázka na zástupce kapitána Vladimíra Jahelku. Já bych asi začal od holek. Máme Klárku Lamijovou, která je 68. hráčka v republice, což je skvělý úspěch. Takže od ní určitě jsme čekali hodně bodů, což potvrdila. Vrátila se nám její sestra Tereza Lamijová, která dřív hrála 2. ligu v Pardubicích. Měla teda vleklý zranění s ramenem, ale vrátila se nám, je zdravá, takže nám určitě taky hodně pomohla. Máme tady našeho kapitána, který hodně zapracoval na sobě, takže nám přinesl taky spoustu bodů. Máme Kubu Matouše, což je nejmladší člen vlastně týmu, který vlastně taky udělal spoustu bodů, protože když to tak vlastně vezmeme, tak jsme toho moc neprohráli. Takže určitě taky skvělý článek týmu. Jsem tady já a je tady hlavně naše královéhradecká legenda Jarda Hanuš, který snad 5 roků v této soutěži neprohrál, možná jednou, takže jsme opravdu vyrovnaný. Myslím si, že to máme dobře věkově nastavený, hlavně jsme dobrý kamarádi. Myslím si, že tým prostě skvěle šlape a myslím si, že jsme to potvrdili. Předsedou tenisového oddílu TJ Lázně Bělohrad, jehož bohatá historie se píše už od roku 1925, je Martin Šubrt. Zeptali jsme se ho, jak on vnímá tento úspěch. Za posledních 10 až 15 let je to jeden z největších úspěchů, protože asi 3x už bylo A družstvo dospělých 2. a vždycky chyběl krůček k tomu, aby postoupili, a letos prostě se to na asi po 5. povedlo, což je velice velký úspěch a myslím si, že si tu zkušenost v té divizi zaslouží a že nemusí se to v brzké době opakovat, takže jsme za to všichni velice rádi. Klub nám připravil výborné podmínky, je tady nádherný prostředí v Bělohradě, máme skvělou halu, kde můžeme trénovat celou zimu, takže to je určitě velký základ k tomu, aby se takovýhle úspěch povedl. A samozřejmě je to i naše úsilí, protože jsme si dali nějaký cíl, který jsme chtěli splnit. A povedlo se nám to, před mistrákama jsme samozřejmě hodně trénovali, domlouvali jsme se na spoustu společných trénincích, i mimo samozřejmě tenis, jsme dělali pro to všechno, fyzičku a tak dále. A tohle to je asi taková ta třešnička na dortu a jsme za to velice rádi, že se nám to povedlo. Je to tak, jak říká tady Láďa. A určitě po těch 2. místech, co jsme skončili teďka v posledních rokách a vždycky nám toho ten kousek uteklo, tak konečně jsme to zvládli a prostě tu divizi máme. 3 jsme tým!